Banovat hráče, připojení hráči, jak on se jmenuje? Piedrich. Piedrich, potrestat na dávky. To se nadává? Velké. Já to nevím, já to nedivím, že by já jsem to viděl. Ale teď je křivý, jak můj dick. Taky AVPčko není dělaný pro zombie servery, že jo? Ono se to AVPčko střílí jak chce za té chude. To nemáš prostě šanci si trefit. To je blbost. A z kdo jiný? Než gambler? Tak porádný gamblere. To jsem si hrdá. Oh, kamo, já jsem mu dal hlavu tomu krovku, ale mu to ubral jen 585 jenom. Má 1000 dole. Poblíž. Poblíž ti vodku, mrdé. Bez debaty nevidím nic. Napadím oči, moje oči. Hledo, hezky. Konečně. Zrad si jde pohledat. Jasně, to z úvodu. Já ty frosty tak zakážu asi za chvíli. Ten gamper, to je jiný, to je chvíli z kostu. A co ten? Vedle. Jedu trénovat SGS. Ne, běž SGSkem někam. Jede bod se zadu, kamo, zas... Kolik mi zase zadu, ty vole? Teď zase skáčeš, nech toho. Ne, bude se jinou se na to nedívá. Jasně. A to demo mám zapli proč asi? Vyjde, ale sekej do mě, kamo. Sekneš do mě a potom zdrháš, si fakt hovna. No, nikdy to zabil. Koňského, že? Ano, ne, to byl Majer. Učitel Majer v Bastardech. Ne? O. Ty prosto? Kde jsi? Ne. Kam vlastně vzdaluju. 5 AP. 400 APček mám. Sem. U mě třikrát hitne slashem, pak ode mě zase taky odskočí. Já
Víš o tom, že backgripem může skákat? Hej. Honzíku. Co? Víš o tom, že backgripem může skákat backgripem? Když budeš hodně rychle backgripovat, tak ti to vyskočí. Ježíš, já nevím, jak fungují ty vaše skripty, prosím tě, vypni to. Já nemám nic za podřeba, když je backgripuješ. Můžu mi vyskočit. Normálně skákej mezerníkem. Skáču kulečkem. Tak skákej mezerníkem. Umřít, co? Chceš umřít, že jo? Jo. Abych mohl vyspínkat. Jsi se teleportoval? Kam? Nevím. Já nemám esky humana, určitě s levem 205 jsem esky human. Kolik je vlastně? 21.41, no, ty vole. Jak je to s tím hlavním? No, umřel. Až teď umřel. Ježiši Maria. Dík za klíček. Ne! Ty skáčeš furt. Vypadá to, že by mi to zrychlovalo. Ne. No obávám se, že trošičku jo. Nějak trošičku mi to nezrychluje vůbec. Klidně si můžu zapnout skripty autodag a můžu to dělat samo.
Když to pro, to Norovi zrychle, protože on má 700 FPS na tý. Komu? Noro? Víš, proč to Norovi zrychle, protože má 700 FPS na. Já mám maximálně, a proč? A k čemu se ty FPS, to už mě třeba i 60 normálně. A stejně, bude stejně furt zrychlovat. Ze 60 FPS kamo ti to zrychlovat nebude, to mi věř. Budeš to dělat extrémně pomalu, a když máš 70 FPS kamo, to jedeš bomby, prostě, jde. Tak on, vole, musí mít nějaký Intel Core i7, ne? Procesor. Vole, protože tolik FPS jak mě nemůžeš. On mi poslal fotky, on má 700 FPS na bundě. No dobré, tak už jedeš bomby. To by bylo dobré, kdyby na CP jako byla Army Beta. Hlavní ještě není mrtvý. No to. No to zajímá, že není mrtvý. Tam mě frosto. No já nemám body, mám 169 bodů. Kolik zbývá do konce kola? Dvě minuty. Když byš ty doprdil s těma frostama už. Další takovej. Cože? Je to nezabilo? Já do nich střílím bazukou. Sorry. Vedle. Nic. To je nikolo nebo kolik zbyla do konce kola? Kolik zbyla do konce kola? Minuta 15. Zandy říkal, že to opravím s tím vyvoleným. No to už jsem zkoušel, nejde to. Je to taky furt, že nefunguje. Dokonce kolem zbývá kolik. No, to je poslední kolo už, no. To další doufám. Nebude,
Tak, tohle je poslední. Zbývá 15 vteřin. 15 vteřin zbývá? No. 10. No, tak to jo, tak to bude ještě. Říkám, až to další. No, to nemůžu se vás tam. Čau, děkuji. Aspoň jednu za čas si zahraju s tou Janovskou. Tak je strandardní, když ten máš, když jednes je přeskinovaný a ten jump chili z Winchesterovky, vole. Zapnu větrát. Trochu si prochladím. Ruku nahoru. Co, žíta nebo tam? Aha, on měl vyvědět, že nechrůstal. Jeden kill a podloha, nejo, ještě. To je jedno. To je neštěstí, že tento nikdy netrefil. Wow. Jak se jak se jmenuje First Black Panda, že? Jo. Ti boťáci jsou na ně hrůz dobří, jo. Tam jde. To bylo si smysl, že vole má tak pomalej internet, kurva. Ne. Kurva. Tam je nahoře. Já vím, já ho vidím. Haha, to se nikdo netrefil s info. Co je život bez boje? Ty prostý? Bacha na hlavní Honzo. Já jsem v pohodě, protože já jsem tady nahoře. Ty jsi nahoře. Aha. On jde hlavní. Čau. Panda, proč ho neprostý? Již nespamuj furt. Že je pohledy, tak super.
Asi přicházím na další taktiku, jak to budu zrychlovat. On je pod náma. Má to pokud 3,5 let, počkej. Já ho vidím. On zdrhá, že to není. No nic. Dobrá hra, Honzo. Dobrá hra, to byla dobrá.